Krištovy rány. Myslím z toho, že si tady brzo bude. Jo, už mi to nahazuje. To abych zase neříkal píča kurva čurák a podobně. Jenom sám na sebe. Píča kurva čurák Mercedes. Bude? Ach jo. Jo, už mi to nahazuje. Ježiši, co ty zase... máš zase dneska náladu? Ale co je síre, co je, nebo mapa? Máme mapo. Jeď síre! Tak, stojíš mapo, jeď. Děkuji jsem za účast, prosím tě hráčku, teda vy. Máš nastavenou mapu? Jo. Všichni ostatní? Ano. Tam byl jeden bod, jenom. Ten jeden bod je kde? Prosím tě. Jeď za ostatníma. Ser na to, zařeď se a pojeď. Výjíždíme nějak, pokud výjíždí třeba... No ale... Hráčku, čau! Já se prostě budu držet, no. No, super. Klouda. Krst. Jardo, nebo rodinné, nevím, kdo je z vás. Oh. Jedu. Hele, Míšáku, já ti nemůžu být, jsem tady zapuchovaný, ty vole. A já pojedu třeba za Jardo. Za má oči. Já čiši. Se ti nějak splašil volant? Jsem splech, znovu Míša mě splašila. A zrovna mě, vole. Grolane, já jsem ti něco říkal, vole. Mapo, ty jsi zmizel. Už tě všetci vonku. Nejsou. Mapo zmizel. Komůrke. Mám palisadku. Komůrke hačám. Mapo, jedeš nebo co? Ty krávo temnej! Co to je? No. Grolan stojí? A je tam nějaký. Nebo málo. Mladá. Aha, se je rád Connection se. A je to vymalováno. Zrovna jsme vyjeli, ty krásy. Tak se mi konečně vyjedeme. A normálně se mi to ceklo celý tyru a úplně. Takže zajedeme ke kravu, uložíme se a zkusíme restart. Chci hodit restart? No, nejspíš no. Bohužel hra nějak spadla. Asi to nevydrželo tolik profesionálních řidičů. Asi jo, no. No. Čak to byl Brutus. To nás dobře vysrali teď. Začátka to končíme. Stojí, bum. Hele, já bych ukončil stream z důvodu technických problémů. Stream pořád jede. No, já tam jsem. Another instance, jo. Debilní. Máš řetký, víš? Jsem tam. Ghost mod. Jsem tam. Jdeš? Začalo sněžit. Asi ten sníh to udělal. No nikdo má negativní vlny. To bylo proto, že jsme na tebe čekali. Ty jo, mě sněží ve hře. Všetky musím. No, já to nemám stažený. Nemusíš. Já jsem mod... Modi... Ty, já jsem na benzíně, kde jste? Kousek za. Jo. Jsem to téměř měsíc nehrál zase, ty vero. A co se ti stahuje, nebo co? Drťo. Co jsi říkal, že nemáš to ženy? Ne, že, snow mod. Jo. Jo, tam nemám na snu, vyhodil. Mě začalo sněžit na asfaltě, to je skvělý. Hele, mě nesněží. To asi, kdo to má nastavené. Taky jen také normálné, víš, počky. Ne, že je to dašť. A když tady to šlo vypnout, tady byla ta možnost v tom tabu? Hele, ale ještě nejezdíte, ještě jsme všichni asi ne. Já tady dojíždím jenom zbytek. Síra jsem potkal tam záru. Tak já vyjedu. Já nevím, kde seš. Stojí před benzínou. Počkej. Bacha, nech lidi je. Ty krávo, hele, houkaj jdou. Perťo, co jsi měl v těch, co jsi koupil za tě 22 korun? Nějaký kokain? Mouku. Co?
Čau, Foky. Aha, to já beru normálně. Takže bereš nějaký drogy, jo? No, i 20 gramů bělého. Tak si jde vzadu, ještě někdo za ním? Ten? Hanos. Ten už je ve předu. Ten je přede mnou tady někdo. Já jsem ti viděl. Ty už jsi to dojel, jo? Je ještě někdo na té benzínce? Neměl já byl na benzíně, jsem byl sám. Do pytle. On byl poslední, on byl jeden. Je nás nějak méně, jakože. Ale vlak jeden. České dráhy. Tam máme jít. Počkej, mapu. Mapo a Lauda tu není. Lauda je za mnou. Mapo se sekl rovnou, když jste vyjížděli. Tak Mapo moje vypadl. Tak Mapo, je na DS-ku? Jo, jo. No, tak povídej, když tě nenechaj povídej. Načítám. Načítáš, dobře. A Lauda, ten nás asi neslyší? Ne, ten je za mnou. Jo? Aha. My jsme úplně tam, jak už se rozšiřuje, jak tam je odstavný pruh, jak tam jsme až. Jo, takže tam počkejte. A mě to přípá, má 12% motor poškozený a fix mi jde až za 380. Ale nevíte, jak se zbavím těch vloček, co mi padají na to asmán. Není bože, hráško před mnou zadu, tak jsem tu nechýt napálo. Drťo, až to někdo zjistí, tak ti to dá vidět, jo? Vypni si to. Ten. To není jarný. Je to vypnuté, mě tak sněží. Já ho tady nemůžu najít. Nastavení hry. Hra, tady je délka. Ano, to si, myš jako, to sněží je jiný, ale je to vypnuté, víš, na promody, úplně no, tak, tak to dělá to. Tak to bude server líbil. Vy debil. Tak Mapo? Aha, tak se mnou je to, já to mám offline. Ty jsi offline? To je nějaký divný. Zkus ještě jednou rychle. No hele, jeďte, ať to nebrzdím. A do prdele, spadla mi hra. Tak to zkus, když budeš offline, tak na tebe počkáme někde. Jo, jo. Tak. Takže já jsem... Tomu spadla hra. Ne. Takže tady ten hlouček na mostě jedeme. No, tady jsme krásně nekolizně. Mára baka na to, možná mi to chcípne. Okis. Že mi to nejde ještě fixem opravit. Jo. Dobrý, ale nezapnul. A rozestupy, jo, pamatujte. Nebo jo. Odstupy. Snad si vzpomenu. Grolane, ty si uřízní brzdový pedál. Nemůžem. Pobudím v drtí kvinovi, běžu plně. Temnej, co je, bojíš se? Kdy? Kde si blíž možná mikrofon, jsi takový osekaný. Kolik jdeš, Hraško? 70. Kdo já? Hraško. Ale klidně tam hodím plný. Můžu zkusit. Tak kolik kamionů se poskládá na dálnici? Chcete tady zkusit? Když si budeš držet odstup. Tak pojeď. Já si držím odstup. Myšáku, nějaký to odstup, říkal jsi? No, oni to najednou zabrzdili, já jsem si ještě nestihl ani udělat. Co jsi nestihl udělat, jo? To nám je víc. A hlavně, že říkal něco o odstupu. Máro, hlavně, že ty jsi stihl nadělat. Já jsem se stihl podělat s tobou. No. A jedem, 110, 120, už tam 130. Ademe, máš ten stream, našel jsi to. Mám na vám. Šáku, kde streamuješ na YouTube, ne? Všetky víte, neprijazné. No, na YouTube, tak tam se překlikáš přes ty návody do her. Třeba. Temnej, kde seš? Nebo ať se na YouTube nejde. Přede mnou. No a kde jste? Ještě na těch mostech jsme. Před mítnou, kousek. Musím se sebe odbočovat chvilku. Je nějaká průchozí, nebo... Ne, ne. Všechny zavřený. Musíš zastavit. Ale ne, jestli jsou všechny, musíš zastavovat od klika. Ano. To říkal za začátku, Hraško. Hraško, zpomal, zpomal. Poslouchej, sire. Mám 70. Nejím bude bezřídět. Ten sníh je děsnej bez toho snow modu, winter modu.
nemůžu stíhat hráčko. Já mám za sebou díru jako prase. Sire, jedeš poslední, ne? Jo, jedu poslední. Protože mě se to občas minule laglo, no prej. A i mě, ale to nás to letělo. Začal se pukyně stěžovat. Už jste o té, na té odbočce? Jo. Už, jo. Jo, tak my k ní přijíždíme pomalu. Je volba, chát. Brzy, tě za mnou. Louda. Ti to vybral, nevybral. Karolent, why? Karolent, why? That's why, boy, ty radši volat nebudem. That's why, police. A přijde nějaký admin, ne? No, trajeha, čili jeden. No. Jo, kdo ne? Co nič. Co to bylo? To natěhol, víš? Jo, chtěl si vzít i ta tabule, jo? Drti kníre! No? Nějaký zdětlý SMSky. Drti, ty jsi za mnou, drti kníre. Jo. Nějak jsme se vyměnili. Dej tomu. Ty valím. Začalo víc sněžit. Musíte taky žvátko. Jo. Můžeme to trošku rozjet? Můžete to rozjet. To jsem se počet. No jo. Ale bez brzdy, jo, bravana. Já musím brzdy kvůli těmnému, teraz. To ten drtík přede mnou, no. No, musí se to rozjet. Ty máš do cíle, jo? Tak co, Adame, našel jsem stream? Našel. To mám do cíle. Ty odběr a zvoneček. To jedeš někam až za? Ale. Já mám něco pod tím. Nějaký kill, co to mám. Tady pod tím městom. No, já nemám vlastně trasu. Tady do toho celého města, potom se otočím. Kolik valíte? Kolik tam máte vepředu? Já mám kilo. Dojížděj. Kilo a budem odtačet. No právě, já nechci moc dojíždět tebe, protože se před chvilkou sekl. Já jsem sol jakože, jestli seš někde dal. Ne, jsem za tebou, a jen se ptám, kolik je rou. Nějakej 105, 106. Samozřejmě bude křižovatka. Jenom kruháč, to jsi bokem. Nebo, jo. Krute? Neslyším. Stále mutnutý? Jo. Ale by mělo světlo aspoň, se skanuje. Jednou za 100 let, poza. To máš pravdu, jednou za 100 let, protože na tom zimním modu to je strašné. Mám. Přijno tma. Jinak zdravím všechny sledující, no oni byli zrovna sledující na streamu. A najednou zmizli. No, tak teď není ani jedno.
Vieš, keď sa nadávali, bohovali a podobné veci, tak by to bolo viac ľudí. Tam je kilo 10 tu už na tí rovince. No, skúsim. Ať sa pohne. S tým taky spadli servery na streamu. To je rád, že by tam byl Grelen. No, na to úplne sa nahrať, jasné. Kruhač. Okem. To je přes ně, ne, není. Přes betónový kruháč. A on se dá krásně projet. Za kolik poškození? Za tolik, no, kolik, kolik ti náleží. No, ako si strojili, keď si tanku ruskou alebo nemeckou, tak poškodíš len betón. Kdo len hrajeme ETS, jo? Tak má v tanku, ty vole. Aby si videl, jak by si to prišiel tak Tiger. Ten dvojkovej? No, a jednotkový kus, nevej. No, 60-80 tun. To by ten betón nemal šansu. A co takový maus? Už zase začínáte s tankama. To víš, to ale, my to však už tady máme. Jo. Jak u Jack PZ by se jenom zaprášilo z toho beton. O čem to mluví? A odkud? Německý, desítkový, TDčkový destroyer. O tupé hře, o to bylo to v tanku. Sýr je ve svým živu zase. Já mám rád lodě, ale ty momentálně jsem zapl jenom dvakrát. Od novýho roku. Rovno kvůli se s tím pomáraš. Si připadám skoro jako v Matrixu, ty jo, jak kolem mě svištějí ty vločky. Trošku se mám prchou, jak zpomalí na stolku. Jenom decentně, v pohodě. Nevím, čím to je, jsem nejtěžší zo všetky, a tak mám prchně. Ale jsi jako kdybych hráškem dohodil. Máš hacky, ty vole. To je taky pravda. Máš krtka. No, mě to nedal kopci, máš 130. To je tým. Jo, to je tým německým motorem, jo. Maybachem. Mě to nevydržel. HL 120. Kdo odešel? Krut. Já jsem Krut. Víš, jak se prosekal skrz kruháč? Já jsem opravdu normál. Ale že jsi měl záseky jako. To jsou tvoje asi. I když já, já vysílám, no, tak mám možná to. No, no. To může ne, být. Že jsi měl asi 3 lagy. No a do toho ještě mladý, asi používal internet. Takže. A teda máš 37 nesek, no. A sír má 123. Zapni si světla. 123? No, máš. Sire. No, dobré, spíš U mě to ukazuje 51. No, ale je to vím 123. Nebudem se dohodovat, to každý mu to ukazuje jinak. Ne, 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 dobrý jej, že jenom, že jsem rád, že mám tak málo. Po bingu. Mapo? Ano. Co ty? Jedu stíhací jízdu. Tak to musíš jet aspoň 150. To asi nepůjde. Už se musí světě, jo, 7 ráno. Ale nemohli sa, keď nikomu zavoláš pred nami takých 100 km som, žijú nám prestor automatiky. Grálené, ja počítam, že to niekde položíš a počkáte všich. Položíš si maximálne myšek a syrak, nikto iný, vieš.
Ty to zasekáš zatáče, budem stát, nebudu grovat. No, na to spolíhá. Už se jedna blíží. Tak nám ukážeš to německého tygra. Jak bude drtit soudidla. Bere po trávě. No, to, ne, to nevidíš toho přede mnou. Jo, vidím, je to kličku. Sakra. Co? Nic. Pán se nám zakuckal? Já mám kuckal i kašel, Leváre, co to je? Kde ono, ty vole, kudy ma to bereš? Přes prodejce. To si taky kopíme děura asi. Já si myslím, že to tak projeli všichni, ale... Já ne. Ne, v protisměru. Ten kurva. Mám jen ty skloč. Nebo jo, já už ani nevnímám ty kroáče. Když to volám jim tak bum, budeme tak bam. Ale ne, možná. No, minimální kick. Kdyby měl blbej den. Tam žereš. Pořád to samý? Plasty, vole. Tak ještě sír dojede a můžem tomu dát. Ještě mapu ne. Čekáme teda na něho? Já jsem daleko, hele, to asi. Kolik to má? 1164. No, my 1164. Není 100 kilometrů. Mapu musíš jít furt naplno. A my se musíme kochat pomalu. Jet. Mír dostane narušený brzdou a on na plyn. Dobře, když hráš předu, tak nemám šanci. Hrášku, zahamuj to tam vepředu. Počkáme. No, čekaj pomalše, aby si se zase tam nevysekali, víš? Ne. To troška stane moc ideálně, to šlépa na plyn. Co, drtí mi tady to prešel. Byl rumě. No, on většinou driftuje. Já nevím, ale těžko to prejíš v 8 jazdnou trhu, no. Co má, roztahl jsi z tu hudbu? Proskákal jsi to? No jasně, už tu jedu, už to jedu. A dobrý? No hnedka ten začátek mě velice potěšil. A co jsi spustil? No nevím. Ne to první, no, vyšu vrný. No to nejezdí tak blízko za mnou. Rednex? Ale remixovaný. A je to dobře zvolaný. Míšáku, svodidla. Nebyli. Ale a pomalu si vzal štětec a mohl si je natírat. No, nějak mě tady ujelo. Je tam ty zvůj, už ho nemůže se. Dolej kopcům. Ty byla ta značka tam. Tak ti zase pošlu pak nějaký 3 giga. To bylo celkově rychle, čili časem. Ale to už nebude takovýhle. A jaký? Jiný. No takový ty fakt 90-kový, normální, barokový. Vlastně nevadí.
co tam máš za hudbu? Teďka jsem upustil jakoby taneční, něco jako devadesátky. Jo. Čimileně. Spíš taneční. Myšaku, ty jsi to bral zkratkou? Hmm. No. Mohl bych si s dovolením taky zažádat. Zažádat můžeš. Pošli si žádost se mnou. Třikrát okolkovanou. A až mě to přijde, tak já ji zmačkám a zahodím. Tak jo, tak jo. Budeš mít tě dobit. A jaký tam bude 10 eurový kolok? Klidně. Tak vědej. Kruh? Nikde, to byl ty nebo před tebou? Hod to do založky a... Ano. Či to ty je, jak se volá? Založně? Nie, založně. Tam už to je. No to do záložně. Ne, do záložně, jak se to volá. Zkouvná, ty záložeň. To za... Ty dávatě to je ono. Program já od... Kam už to je, zkouvná. Jinak bych to Márově neposlal. No. Tak Mapo, kolik to máš? 1073. Mu ujíždíme. Jsem měl teďka měl... těžkou pasáž. No. Předtím bylo o 60, 70, už je o 100 ode mě. No, protože jel tam ty... No, ty serpentiny, před Mercedesa. Jú! Jo, aha. Mářko, já si zapnu dálkový, já nic nevidím. Teď se rozvidím. Tak, myslím, že žijí tak. Jo. Já vidím krásně. Kdyby jel z města metro, tak mi to ani nevidí. Mám 120 od tebe. A kdyby běž méně, tak bych tak to poznáš. Já nevím, že jsem pořád vypínat tady. Louda si já. Solda jde bez zvuku. To asi má v blbý díře. Ale jo, no, trefit tu díru není takový jaký. Týden se s týdnem sešel a nikam jsme nepokročili. Jo, no, ten minulý konvoj, ty krása. Ale já to... si koukal, kdybych na to hantl. Naproti to... jde. Co jsi dělal? Málo ho tam dotlačil. Juh. Cože? Ten Jack. No. Málo ho tam u co? Vtlačil. Aha. Nepardon. Pak si chtěl zjistit ten mikrofon, ne? Ne, já už nevím, si to moc nepamatuju. A kabel tě ale strabanta, tak. Jo, repráky strabanta, no. Tak ještě dřevěné. S kožou. Ale jako dřevěný jsou dobrý, to pozor. Dřevo je lepší. No, ale to neznamená, že jo. Neznamená, když ho neslyšíme, že on nás taky neslyší. No, no. To víme. Loudo, ty vole, ty máš autobazary po celé republice, viď? No jo, ty bary. Loudo auto. A to běží na satelitu. On nám to tají celou dobu. To běží na satelitu, no. Ne na, nebo i v klasické televizi? V klasice. I v klasice. To má brácha asi. To je slabý odvar AAček. Ale oboje jsou to šmejdi, takže... No, to je špekulant, ty vole, tahá bůráky, vole, z Holandska. Pak to prodává, aby to lidi nevěděli, že je bohat jaký ty trábošovi, ty vole. Já si myslím, že nás neslyší vůbec. Protože nějak by se ozval. Kdo to tady stojí v protisměru? Nevím, ty vný. Já jsem se brzdí, protože jsem pignulně naboural. A mě to bylo protisměru, jo? No, jako v našem směru, ale vedle. Jsi to teda pěkně daleko. Naproti jede. To mi někdo, jo. Stoj. No tak to jste kurevsky daleko. No teď jo, teď jsme museli přibrzdit. Teďka přijde, nevím, 100 km do toho města. No ani to ne. Je 20 možno. 20, no. Kruh. Ty vole, ty zelený tečky v tom městě. No, jsem na tom kruhači. Ta hudba jde od tebe, Myšák. Co? Ta hudba jde od tebe. Ten remix? Final Countdown? No. Poslední boj.
utěšit se na dělnici. Ale že nám to jede, ku podivu. Nechci to zakřiknout. A to je no, to zakřik. Chceš někdo bourat? Ne, ještě ne, ale to přijde. Je to spožení, jak musíme rovnat. Sice jsme staré rozdělili na dvě skupinky, hráš, ale... Hráš, tam 110, viď? Už dávno. Má. To písal. On to písal? No, tak já ještě budu číst. Já jsem to hovoril, já jsem to písal. Neslyšel. Taky si to nevybavuju, ale to je jedno. Bylo to tam psaný. Já už jsem to nemusel vidět. To jsem odhrátil. Musel do plizu. Ukaž, zkontroluju to. Já už jsem to neviděl. Jsme za to tam plastá? Jsem za benzinkou. Už jsem ji taky projel. No. Já hrášku. A zastavit jsem nemusel, tyjo. Louda hledal díru? Ne, to těch minut. Co? Víš, jak bude návěsem svodidla? A houby. Dívej se na volant radši, jo? Budeš drogy nějaký, vole. Už jsem měl tři. A ty ne. I když. O tobě už to víme. Tak. Já to tomu loudovi zastavím na místě asi. Dobře, že pořád 25 metrů ode mě, jo. Směr, tak jsi zčet dolo. Já koukám, no. Tak mu to napište, Drťo. Jdu na to. Drťa, rychlej. Služení. O, to má jedno vytvo, tak je ten chat, víš, jak možno. Mižáku, ty jsi mu to minule vypl, ne? Co? Ten chat. Ne, on tam ten měl překrytí, ne, no tam něco překrytí. On to má lištu z Windowsu. Jo, to už by tam neměl mít. A co IT specialista Majky? Nevím, kde se fláká. Majky, ozvi se, volá tě Houston. Jinak jako zase ozval? Asi je furt bez internetu. Udáně podle jeho slov se musel hovat, ne? Cože? Dotater. Podle jeho slov se musel hovat, ne? Na Slovensku. No, tak tam nejde, na Bratislave. Brzdí, Drťo. Ty vole. Říkám ti brzdí. Jo, jo, jo. No, tak. Se to musel zjít do protisměru. Ne, to je protože ty vole... Čumí, kde se lítá, nečumí na hru. Kouká na vločku. To všetci asi. Já jsem to zajímavé. Tady mám vločky. Já tady mám vločky, ale nemám tady sníh. Tak to prostě začalo sněžit, no. No, prostě začíná zima. Co to bylo? Asi značka. Zatěl se jen sjatku dáme, potka nás doběhnul. Těm, jestli nás uvač? Dobrý. Opět jsem projel něčím, Sire? Teď ne? Zajímavý. Zatím. To je zajímavý. A ty máš na té MP3 nějaký jiný přehrávač, nebo ten Windowsácký?
Já, jako teď, co mi hraje? No, no, různě, no, na hudbu. No to je MP3. A říkám, máš normální přehrávač, nebo nějaký jiný? Tohle je z telefonu. Aha. Spartan. Kolik to máš do cíle, mapo? 776. No, 300 km zhruba. Paninko to stáhnu, no. Nějakých 50 km. Tak to nás dojedeš v cíli. Políhám na to. Teoreticky bychom ho mohli teraz vidět na tomto onom zjazdě. Dlouhý zjazd, mohli by se aspoň bliknout. Jo, Spartana jsem potkal teď. Jo. No, bychom to mali vidět na tomto zjazdě. Kmáva. Je to tu dost úzké, ale bacha. A proč to nevím po poli dolů? Jo, to nejde, škoda. Ty brďo, klopená zatáčka. Tak to... No, odklepené to má daleko. A neseruš. Je, ale vy stojíte tady v cestě. A neseruš. No protože ty vole... Vyřvává tady sám ty vole, ale den to drží žádný do cestu, ty je mám za prdeli 10-15 metrů ty vole. Furt. Už nebyl nám mal ty vole na tom sjezdu ty vole. Drťa? No jasně. No. Když ho rozjezdu, tak to do mě napálo, že jo. Drtě dozadu, ať si to užiješ se sýrem. Tak já jsem byl na boku. Tak koukej před sebe, jo? Jo. Mapu mám jablikovou tam vzadu. Ne, to je líč. Teraz. 600 cm. Jak ty pokud ještě zítě tu. Pardon. A ještě zastane na benzínky, to nás dobře nerozlo. To je to větší adrenalin. Jedeme z kopce. Mapo? Ano. A ještě jedeš s fyzikou, ne? Ne. Au, sorry, bacha. Asi Míša, že jo? Tak jsem právě brnkl o ten. Že by moje příležitost? No, pro nás dva jo. Juuu. Dva poslední. Aj trup. Jsi jde v pohodě? Jo, pozor. Taky 50% tak na kamionu, 6 na návěsu a 4 na nákladu. No, tak fix. Takže bez a to já jsem tlápl ještě tyhle na brzdu od náměstí. Kamion jsem opravil. Hele, kdo to tam parkuje? Kde? Návěs, ne? Vodovka. Jo, to je jenom návěs. Byl takhle v lese debilně zapíchnutý. Víš, mohl nějaký pašírek, víš, to ostalo tam. Asi je hrášku z brzdí, oni tam nejsou. Já už jedu. Poslední, co mám před sebou na mapě. Sirovi jsem trošku ujel. Mhm. Půjde někdo z vás zítra ten konvoj AS Trans? Na kary. Čány není. Zrušený. Jo. Aha. Dobré ráno. Plha se hlásí. Plha. Prej technický důvody. Aha,
Škoda. Asi jim nejedu ETSko. No, oni jim museli vyměnit motory kamionu. Ropná krize, jo. Došla nafta, jo. Nemají peníze na naftu. No, asi zvolněte trošku hrášku. To je 60. Máme tu 60. Patěle, dojíždím, bo. A ten na neutrál. Aha. Já jdem na rychlosti, proto mi to jde. A máme tu podekla. Ako to jde. Jaký Jarek. Okruh? Jo, ty jsi ho taky viděl? Jo. Viděl tu všetky balíčky s kokainem a ještě jakými věcami. Jo, tak tam na pola. To je slovenská specialita. Ne, slovenská. Truman to bol ukázal v Čechách, nie v Slovensku. Truman bol tým v všetkých školách. Ať som vždy tretí. Bol ukázal tých 20 gramov bieleho, podľa mňa. Jo, to je 60. No, lebo to vidím mapa. No, ale by bola sranda, keby niekto nikomu dal vo praškovicu kurusačku bielému prsidnému na otisku do kufra. Jo. Ty vole, v okamžite křáp, klepeta a jedno. To by bola sranda. Vzhledem k tomu, že to čuchaj psi a ne ty, tak by bolo hovno. Ja viem. Ale s tým bylým rypákem by to nebylo k zahození. Co? No ne, tak oni pokud nevyčuchají drogu, tak ne to, že jo, nestaví. Já vím, ale prvou by udělali něco, tak by to postavili, ne? Ne, to se říká, že psi stavějí, když něco najdou. Takzvaně staví, pokud najde někoho zavalenýho, najde drogu nebo takový. Ale kdyby smrtil ocasem, tak třeba vidět zvolí na hranicu. Máš ho na blbý straně. No, když si to mal klobasu. Přitom. Kabanos. Musel si lehnout na záda, na lehátku a být pod nákladákem. Mohl by smrtět. Panelák. Cvičeného psa ani ušiješ, ale také halového psí a kouchce. Mapo, jak seš na tom? No, můžem si jsou metr za námi. Už ho vidím. Pojď. Ale je stupka jako. Pre koho? Ty jo, co tam je vzadu? Grolem, proč tak brzdíš? Brzdíte Grolem. Po slovensky. Hele, mapu pode mnou. Mapu, jo. Jo. Ty vole, drtí kule, neser. A teď jsem daleko. 48 teď. Protože jsi přibrzdil, jinak to mám půl nějaký 25. A ne. Drtě, ne. Neprovokuj, vole, Mára vyskočí z kabiny, vole, vytrhne tě od volantu a to bude líp. Já to otočím, ty vole, doproti si vole nahulím, ho. Prosím, ne. Ale mě to je jedno. Ale říct tak, ať mě nenabůra, prostě. Jo. Mám tam teraz 90 a mě bude těžit si na letání si, že potom to uchodím na kolina. A za chvilku
měl zabít syna. No, asi můžeme přidat. Tak jo. Ti přišlo upozornění, co můžeme předat? To nebylo mě. He? To bylo moje. Možná mě preléčil drťa voláte tuto debrecině na klobásky. Počkej. Poky nespínkej. Kůže zívám. Ne, na volantu. No jedu 105, ne? Může tomu dál. Šice! Tak já skoro doma. No, jsem nikdy nebol. Bude jak zmizne, že grovo, ne? Dob. Tam je Ron Soči na tvého na Sredné Slovensko. Od Košic. Aj tak na Slovensku sú dneska tie zápky kamienu na tých ďalejších priazoch. Sranda, jak sa tu ten sneh môže držať, keď 24 stupňov tu hlásia. Hm. Možno to sú... Je to sneh, ktorý máte potom minus 50 stupňov, vieš? Jasne, to pro ich nikto bude, to je ono bravo, ne? No, ty jo, už nešňupej. Ja som chtiel říct, že to je práškový sneh. Na rovnou půjde, prašovku. Je to geneticky modifikovaný sníh? Ne, ty přísneš, dojmo. Teťo, nespadl si pod tramvaj někde? To bych s váma nemluvil. Už dávno, ale... To všetci skoro. Kolik ještě? 400? No. Tak nečím, kde co lítá, říď? Já jsem se chtěl napít. To jsem to viděl na kilo. Nepij, přijď. Prčic. Dneska jsem za největšího bouráka. Ještě je většině, že? Ty vole. Jsi jde v pohodě? Jo jo. Rozdechává to. To ani ti nebudu říkat, kolik bylo na kamionu, protože ty vole, to kdybych neměl fix, tak rovnou čekám na opravu. To neříkej, mě to jedno. A 10% jsi mi dal na návěsu a 5% jsi mi dal na pokladu. A ty už tam ani nejezdí. A dolevajte, jo? Chyba kam jedu. Doleva. Proč to máš, Sire, tak pomalý?
Jako ne, jeď Rauno, doprava, jeď. Myslíš brzdy, nebo co? No ta hoď. Jako ty si fakt čekal na červený. Já mám 730. Nemáš 12? Na jednu tunu musíš tu 110 tam dát hned. No, já mám tu možná jinou převodovku. No. S těma nedelšíma kvaltama. 12 plus 2. To je dobrá. Já 12 plus 2 je dobrá, jo. Já nemám tu převodovku. Tak 12 plus 2 na lehký náklad je dobrá převodovka. To určitě. Ne, říkal, že má tu s nejdelšíma kvaltama, tak to je 6, ne? Jo, tak to je 6, no. Ne, 12. No, tak to nevadí, já mám taky. 12 s nejdelšíma kvaltama. Jo, aha. Proč jsem myslel, že máš volant? G29. Sire. Já? Volant G29? No. Nevím. Nemáš. Nemám, jedu na klávesnici. Aha, aha, jo. Počkej, teď jsi měl nějaký Thrustmaster, ne? Takový černý. Asi ne. Nebaví. Neměl. No. Počkej, jsi mi říkal, že ho má. Nebo jsi tě plet? To je blbý. Jo, truck něco, no. No, Thrustmaster. Truck něco. Já si to nepamatuju, Thrustmaster, no. A ty ho nepoužíváš, nebo? Ne, ne. On ho vykoupal. Nevykoupal, nepoužívám ho, protože mám stůl, prostě, no, který na to není vhodný. Jo. A ten můj na to tak není vhodný, neboj. Já mám volant šikmo a monitor rovně, jo, třeba. Protože já mám takovej ten, co to je za tvar, jakoby nota. Ale malej stůl. Takovej kancelářský. Stůl do noty? No, já nevím, jak bych to popsal, takovej. Jako zaoblenou hranu, ne? No, rozšířená zaoblená hrana je tam. Ta jedna, a jedna je normální. A vypadá to, nebo jako písmeno B. Stůl s postělou a s oskrněnou. Já to mám jako písmeno D, ten stůl, no, to čelo. A jak nějak jsem to naštěloval a jde to. A trvalo mi to chvilku. Tak jednou řídíš, druhou chlastáš, no. No, drťa, nevím. Naproti jde. Dáte bacha, dáte on prednost, nevím, či jde rovno, alebo bača. Rovně, já jsem to stihnul. Jsem se ho nevšiml, už jsem byl skřižovatý. Jo. Autíčka vezlu, jo. Tak já to mám 80. Já ušetci na cestě. Hele, to je někdo od nás? Proč? Je zvolený. Ne, že se tak bavíte. Má napsáno GER, to je určitě od nás. Já jsem nekoukal. Já jsem jenom tam. Ne. Není to jako Zův německý profil? Asi tak, no. German. Tak jako generál jako. Vím, ale vyjížděl z Blavy. Ale jestli mě chceš předjet, tak já tě pustím. Ne, dobrý. Protože takhle vedle mě jedeš, tak už párkrát, tak jsem nabil dojmu, že tě nějak brzdím. Dukla. Jak jsi to poznal? Je tam sovětský voják s kalašníkovem? Ne, sovětská sídačka bez kalašníkova. Tak jestli Tam kistě tu máte jesko. To jsem měl říkat, on tam si rád to dostal. Jestli tohle ne stíhačka, hoši, tak já nevím. To vypadalo jako Spitfire. Ponorka. To byl dolnoplošník, no. Levák. Ale tady máte ruský tank. Jo, je to stíhačka, akorát, že je to trošku víc pancéřovaný. Sorry.
Ano, to mám já. Já nevím, jestli šturmovik je stíhačka, no, ale dobrý. No. Šturmovik, jo? Že nám je to naprosto úplně jedno. Já vím. Šíde to speciálně trošku na ATSka. Krucinál. Tanky zvládáš asi dokonale. A je šturmovik není tank, ty vole, už to taky nehul, ty vole. No, jako šturma je můj strejdač. Tvoje bába je můj strejdač. Naproč jdu dvě. No nekecej, ty vole, kamion nějaký, hurá. A teď už je tvoje volovičko, ne? Kralene, tak šup, můžeš je vyrámovat. Kruhač. Ty vole, a to malej. Tak to brzy přišli vhod? Jeď, furt plné. Tak. Že ses ani moc nezasekl, tak kdybys dupal na brzdu. Tak tam, to tam přivězu z toho kruháče trochu zabrzděte, já nemám volant. No. Uzatý výšim, ale těm nehu. Já taky ne. Jak se daří, pánové? A co tu? Daří se daří. Když se jenom paří. Nějak mi ale nejde v hlavě, proč by na důchod měl být šturmovik, jako. Ještě paříš ATSka? Teď jsem se byl bez prchova, takže to dopravě zapínám. No, ale já se taky půjdu spokovat, pak budeme z jednoční ATSka. Co tam strháte ty statistiky? No ale. Jako ve, jo, fir- jako ve firmě. Možná trošku. Dobré, přijde ta noc. Dlouhá noc. Jdu s nás, nechce spát. Dlouhá noc byla, no. Drťo, ty už to neber. Ty jsi s tím začal. Já jsem jenom hodil refrén. No, a já pokračoval. Hrozný s tebou. Čeho? To mi říká víc, víc. OK. No. A máš svůj návěc, jo? Ne. Louda. Louda? To je Louda, aha. On zas neví, jak si to nastavit. No ne, Louda má svůj návěc, jo? Uh-huh. No, bez taky si netáhne prázdný, jo. A tu to vě. No, ale budu mít Twitter, který to víš, nový. To bude. Ten nový Spiritor už to odporuje. Podle toho. Může. A myslíš, že Louda to ví? To odporuje. No. Nevím. Louda nás tomu naučí. Já jsem ho mezi tím koupil, bílej švác, než se sír, vole, vysíroval, ty vole. Já jsem koupil ale klasický a chladiací. No, tak jsem koupil chladící bílej, chladí černý, jo. A vylepšil jsem ho. Já jenom bílej jsem koupil, klasický a chladiací už. Klasický je na hovno. Ale takže by to teoreticky na ty vlastní mohlo fungovat i kdo má kro, ne? Asi no. Je to možný. To by bylo hezký možná. Jako jo, já jsem tam jenom viděl, že tam zaškrtnou, že mám vlastní návěc. Krono je hnusnej. Je hnusnej, já nevím zrovna. Nedá se vůbec vylepšit, tyhle, to Schwarzmann dá vylepšit daleko. Schwarzmann, v tom jo. Omezení. Jo. No, krono je to omezený, no, ten krono. Když máš dělat takovou jednosti návěcovou, je tak omezený. Tě je vlak, no jaké co? Potkali víc vlaku než řidičů, nestaň. Byla šalina. Šalená šalina. Šalina. Hezky spadlo mě to. Jo. Ty vole, no ale dobrý, naštěstí nic, ale normálně mi spadla hra na lištu. Jo, na lištu. Teď je Centaur bělej, iba prý stěj.
nás, no. Co vy dva tam vzadu? Jedem. Jedem. Teraz keby som šiel doleva, tak som v cieli za chvíľku. Mám tam... Fire and... Tak to s náma dneska hrášku dojedeš. Pohodem. Ty mne nastaviš potom ten nový spiritor, viď? Hrášek? Ne, ty imša, hrášek. Som sa zlakol. Co na tom chceš nastavovať? Ale cestu, odjíždáš. Ja umím nastaviť tú cestu. Aj, zjedla do toho. No, zajel bych ešte niečo možno zajet. Musím brát tanky, jo. Bez problémov, takže... Proti? Len tam ešte musíme zaniesť. Vezmu konečne svojho švarce, jo. Ešte ďalší 100 kilákov, to musím zaniesť. Hele, kluci, chci sa zeptat, kdo potkal v Nemecku tu škaredou multiplu? Policajti. Hmm? Normálne v Nemecku stojí multipla. Jako policajní auto. A to kde? Jako ve hře? Aha. To jsem nechápal. Myslíš, že to je čo, trojměstný vpredu? Jo. Vyjad multipla. No, to je tak krásný. Nahoru, mi se to auto prostě líbí. Mně se to auto líbí, hele. Já si můžu pomoct. Máro kam dal oči. To je tak krásný, musím říct, že to krásný. No. Ale jako pro šest lidí ideálně, ale vzhledově. Ale vem si, že na tu dobu, když to vyšlo ven, tak to byl obrovský, obrovský pokrok. Úplně jiná palubka, úplně jinak situovaná. Všechno bylo naprosto jinačí, tyhle. Bylo to barevný vnitř. Proč jsem to robil reklamu Schumacher. Takže jako ono, jako... Jako pro rodinu ideální vůz. No a já jsem potkal žlutou multiplu. Tomu u nás tady, párkrát. Ty brzo. To je síla. Mně se líbila ta modifikace v tom kýru, co tomu udělali. Že když si jel do protisměru, tak to vybouchlo. No. Tam bylo. Za všechny životy. Nebo jako motor se tomu odpálil. Víte, kdyby nějaké fotky dělal, nebo si to možná nic zanesl. Great tunic. Tak chodte doprava. Kde vás kde? Kde to teďka pro mě pojede? Bylo vám zají vykydnu na parkovišti. On odpojil návěc. Myslíš, že je prázdný? Jo, mám koupený, no. Taková škoda. Kolik na kilometru? To je moje první zakázka v roce 2020. To se máš všechno chlubit. Toto je. Protože jezdil do té tu blbou Forzu. Mám říct, co jsme si dneska psali? S drťou? Můžeš. Začalo to. No, tam těch kilometrů moc nenajezdíš. Jinak můžeš jako, co ten nový? Co Smile mal navrát na borci o 8 ráno? Nevím kde. Já ho nehlídám. Já bych tak chtěl byl nikdy, u těch náborů bych chtěl nikdy být. Však si nikdy byl, víš jak to je. No já jo, ale chtěl bych, jak to dělají ostatní. Ako se to, ako pozoruju si. Ženou, je. To má rovně, jsi někdy sám. Kdybych to chtěl taky slyšet. To je ten popraskaný asfalt tady. Jo, asi. Ne. Tak. Nebylo v nějaký firmě možná vstaveně hodně dří? Že jsi musel naučit pravidla a potom tě z nich zkoušeli. Psali to bylo, psali. Já mě zkoušeli. Jo, dřív to bylo psali. Já mám pocit, že jsem tam šel poprvé před hromadou let. Opravdu jako velká hromádka. Tak to tam bylo takhle.
Já jsem byl zkoušený, já jsem z toho měl nervy. Ha, já taky. Že bys mi to zavedl? Opakovaný testy, jo? Každý nic. No. A žádný podvádění. A co vlastně nebude, že si to... Mladík to našel vanahno. Já bych som zaviedl odsúvate cesty. Ježiš, to by bolo na týde. Teda, díkuju za konvoj, skvělá jízda. Taky dík. No, můžeš jít a zase můžeš jít na další. Cože, všetko. Ale nechcete počkat, až než tam zaparkuje jeden. A pak další. Tak. Tak díky za jízdu. To si někdy uvidíme. Důležitě jsi klíče? No, my jdeme do kec... My jdeme do dvojky na Amerikány. Vy jdete do dvojky, jo? Jsi krásný. Tak nejvíc to se odehrává na intro. Tam je šírka. Aha. Jdeme, madame. Tady díky za konvoj a čus. Čau. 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 Čau taky. A já se převlíknu kalhoty. Ty. Já radši vypnu stream.